Všeobecná zdravotní pojišťovna České republiky, vaše zdravotní pojišťovna na celý život. Všeobecná zdravotní pojišťovna České republiky již téměř 2 desetiletí zajišťuje 3týdenní léčebně ozdravné pobyty určené pro vybrané skupiny dětí s chronickým onemocněním. Pojďme se společně podívat na tento léčebně ozdravný pobyt, který Všeobecná zdravotní pojišťovna zajišťuje společně s cestovní kanceláří Kovotour Plus v hotelovém komplexu Poseidon Beach v Řecku na poloostrově Chalkidiki. Doprava dětí je zajišťována letecky ve spolupráci s cestovní kanceláří Kovotour Plus do Řecka na letiště v Soluni s odletem z Prahy. Již během přepravy je o děti postaráno jak ze strany výchovných pracovníků, tak ze strany zdravotních sester a lékařského doprovodu. Po příletu do Soluně jsou děti organizovány rozděleny do jednotlivých autokarů a následně přepraveny do hotelového komplexu Poseidon Beach. Transfer trvá přibližně 1,5 hodiny. Všechny autokary jsou plně klimatizované s WC a splňují veškeré standardy a normy Evropské unie. Již při cestě z letiště mají možnost účastníci ozdravně léčebného pobytu se seznámit s jedním z nejúžasnějších míst v Řecku, kterým je poloostrov Chalkidiki, který je neuvěřitelně zelený, kde klidné háje sáhají až k pobřeží a kde slunce svítí celý den. A právě zde, v tomto nádherném místě, se nachází hotelový komplex Poseidon Beach, který byl vybrán pro pořádání léčebně ozdravných pobytů chronicky nemocných dětí. Již při příjezdu účastníků ozdravně léčebného pobytu dětí jsou všichni účastníci uchváceni krásou hotelového komplexu Poseidon Beach. Hotelový komplex Poseidon Beach se nachází v krásném prostředí, v zeleni, přímo v blízkosti krásné písečné pláže. Komplex se skládá celkem z 11 pavilonů s označením A až K, hlavní budovy s recepcí a společnou restaurací. Děti mohou ke koupání využít také krásný prostorný bazén, kde jsou k dispozici lehátka a slunečníky. Bazén se nachází v centrální části hotelu. Hotelový komplex Poseidon Beach je ten největší zážitek pro chronicky nemocné děti. Z důvodu, že těchto ozdravně léčebných pobytů se účastní chronicky nemocné děti, zejména s diagnózami psoriáza všech forem nebo rozsáhlý atopický ekzém, dermorespirační syndrom, bronchiální astma, alergická onemocnění horních cest dýchacích, chronické záněty vedlejších nosních dutin či opakované katary dýchacích cest, jakož i děti s jinými respiračními, dermatologickými a alergologickými diagnózami se sníženou obranyschopností organismu dítěte je zásadní pozornost věnována zajištění zdravotní péče. Zdravotní pojišťovna vždy velmi dbá výběru nemocných dětí a každého pojištěnce schvaluje revizní lékař zdravotní pojišťovny. Primární zdravotní péče je zajištěna přímo v hotelovém komplexu Poseidon Beach. Pro potřeby lékařů a zdravotníků je vymezen kompletně celý pavilon G, kde se nachází plně vybavená hlavní ordinace, chirurgická ordinace, inspekční místnost a 5 třílůžkových izolací, které slouží pro nemocné děti. Součástí zdravotnického zázemí je také plně klimatizovaný sklad léčiv. Sekundární zdravotní péče je smluvně zajištěna ve zdravotnickém centru v Agios Nikolaos.
Terciální zdravotní péče je zajištěna v nemocnicích v Polygyrosu a v Soluni. V rámci léčebně ozdravného pobytu děti podstupují vstupní a výstupní lékařské prohlídky. V průběhu celého pobytu je zdravotní stav dětí monitorován a zaznamenáván. Po ukončení ozdravně léčebného pobytu je celá zdravotní dokumentace předávána zdravotní pojišťovně. Z důvodu zajištění neustálé lékařské péče jsou lékaři a zdravotní sestry k dispozici nepřetržitě. Stravování a pitný režim jsou další zásadní atributy pro léčbu dětí na ozdravně léčebných pobytech. Výběr stravy je v předstihu schvalován jak ze strany hlavního vedoucího, tak ze strany hlavního lékaře. Pro děti je zajištěno stravování formou rozšířené plné penze, to znamená snídaně, dopolední svačina, oběd, odpolední svačina a večeře. V rámci obědu a večeře mají děti možnost výběru ze 2 jídel. Stravování probíhá v centrální restauraci, která má kapacitu 380 osob a kde každý účastník pobytu má své pevně stanovené místo. Pro děti je připraven pestrý jídelníček s požadovaným nutričním složením s dostatečným množstvím ovoce a zeleniny. Samozřejmostí je také dodržování pitného režimu. Pro děti je denně připraven ovocný nápoj v dostatečném množství. Hotel Poseidon Beach je opravdu mimořádným místem pro kvalitní a bezpečné zajištění ozdravně léčebných pobytů dětí. Ubytování účastníků je zajištěno v klimatizovaných 2 až 4 lůžkových pokojích s vlastním sociálním zařízením, balkonem nebo terasou. Hotelový komplex se nachází v klidné oblasti zálivu a je obklopen bujnou subtropickou vegetací, která vytváří osvěžující prostředí v horkých letních dnech. Hotelový komplex Poseidon Beach se nachází v zeleni přímo v blízkosti krásné písečné pláže, která je ve vzdálenosti přibližně 50 metrů a která slouží výhradně dětem léčebně ozdravného pobytu. Pláž je krásná, písčitá, s hrubozrným pískem, přehledná a přístupná po chodníčku přímo z hotelového komplexu. Křišťálově čisté moře láká ke koupání. Vstup do moře je pozvolný, vhodný i pro malé děti. Přímo na pláži jsou instalovány sprchy se sladkou vodou. Pláž je chráněna vybíhajícími poloostrůvky. Po celou dobu pobytu je pro děti připraven pestrý sportovní a kulturní program s celou řadou mimořádně kvalitních kulturně společenských programů. K využití jsou zde 2 multifunkční hřiště, dále beach volejbalové a beach fotbalové hřiště, dětské hřiště, dětský domeček a amfiteátr. V centrální části hotelového komplexu se nachází krásný, prostorný bazén. K dispozici je také vybavený sklad se sportovními a kancelářskými potřebami. Po celou dobu pobytu je nastaven jednotný denní režim, který přihlíží k aspektu léčebně ozdravného pobytu a rozděluje den do několika částí, kde děti se probouzejí budíčkem, následně ranní rozcvičkou, kde po stravování následuje dopolední program. V programu nelze zapomenout rovněž na besedy, které vedou děti ke zdravému způsobu života. Součástí programu dětí je samozřejmě koupání v mořské vodě, která zde, vzhledem ke zvýšenému množství soli, má pro děti blahodárný účinek. Po obědě a následem odpolední klidu mají děti velmi obšírný program, který se každodenně mění.
Program je připraven po oddílech, kde jsou děti zařazovány do oddílu s ohledem na pohlaví, věk, zájmy a samozřejmě s ohledem na jejich zdravotní stav. Součástí odpoledního programu je vydatná svačinka a večeře. Večerní program vzhledem k velmi příjemnému klimatu Mediteránu je pro děti velmi vhodný a lze ho rozdělit zejména do kulturně společenského vyžití dětí. Vzhledem ke skutečnosti, že léčebný pobyt je částečně hrazen ze zdravotního pojištění, řídí se podrobným řádem, který platí při poskytování lázeňské péče v lázních a v dětských ozdravovnách. Základní podmínkou účastníka léčebného pobytu je rovněž dodržování léčebného režimu. V blízkosti hotelového komplexu Poseidon Beach se nachází typicky řecké městečko Neos Marmaras. Kyvadlově zde jezdí hotelový minibus. K návštěvě láká místní cukrárna s výbornou zmrzlinou. Děti mají možnost nakoupit dárečky a suvenýry či ochutnat místní oblíbenou specialitu gyros. Dle individuálního zájmu a zdravotního stavu dětí jsou pro děti připraveny zajímavé výlety. Mezi nejoblíbenější patří výlet do akvaparku, lodní výlet do Roneos, poznávací výlet do Soluně či nákupní výlet v Moudanii. Společně s dětmi odjíždí na výlety pedagogický a zdravotní dopravní. Nad hladkým průběhem léčebně ozdravného pobytu a celkovou organizací dohlíží delegáti cestovní kanceláře Kovotour Plus, která organizuje ozdravně léčebné pobyty dětí již téměř druhé desetiletí. K dispozici má kompletně vybavené zázemí jak po stránce technické, tak po stránce organizační. K dispozici je samozřejmě mobilní spojení, plně vybavená kancelář s připojením na internet a také služební vozidlo nepřetržitě 24 hodin. Veškeré informace o komplexu Poseidon Beach je možné získat na www.poseidonbeach.cz. Vzhledem k náročnosti celého projektu, kterým je Mořský koník, patří poděkování celému týmu profesionálů ze strany VZP, rovněž nestátnímu zdravotnickému zařízení Kovotour Plus, která zajišťuje veškeré služby spojené s leteckou dopravou, transfery, výlety, ale rovněž veškeré služby spojené se stravováním a ubytováním v komplexu Poseidon Beach. Poděkování patří rovněž státním orgánům, správním a dozorčím orgánům VZP, stejně jako managementu VZP, že umožňují činnost tohoto pro děti mimořádně vhodného programu, na který zdravotní pojišťovna VZP přispívá finančními částkami. Největší poděkování patří však dětem a jejich rodinám za důvěru, kterou vložili organizátorům Mořského koníka a jak napsal 9letý Ondřej, pořád kašlu. Lékař říká, že mám astma. Byl jsem loni 3 týdny u moře s Mořským koníkem a moc mi to pomohlo. Dýchá se mi o hodně lépe a nepotřebuji žádné léky. Děkujeme všem a těšíme se opět na viděnou s Mořským koníkem v Řecku v komplexu daném Bohem. V komplexu Poseidon Beach.